Česká televize uvádí animovaný seriál Nejkrásnější pohádky. Princ Chocholouš. Kdysi dávno žila jedna víla sudička, která měla za úkol obcházet nově narozené děti. Jednoho dne se dvěma královnám v sousedních královstvích narodila ve stejnou chvíli dvě miminka. Jedné královně se narodila holčička. A přestože byla moc hezká, víla viděla, že chytrosti moc nepobrala. Ale udělám z ní to nejnádhernější stvoření, jaké kdy svět viděl. Víla zvedla kouzelnou hůlku, místnost zalila záře a miminko dostalo do vínku dar velké krásy. Pak sudička letěla na druhou stranu údolí. Druhé královně se narodil syn, ale byl tak ošklivý, že když ho uviděla, zakřičela a omdlela. Chlapec měl rozpláclý nosík, divné oči a na hlavě mu vyrážela chocholka vlasů barvy mrkve. Sudičce bylo jasné, že princ Chocholouš potřebuje také pomoct. V další záři sudička princi přisoudila, že bude nejchytřejším člověkem v celém království. Královna ale plakala dál a tak víla slíbila, že mu dá do vínku ještě jeden dar. Přeletěla k princi a zašeptala mu do ucha tajemství. A to, že nikdy nebude osamělý. Bude si moci vybrat jednu osobu a tu učinit stejně chytrou, jako je on. Jak děti rostly, vzrůstalo i to, co dostali do vínku. Když bylo princi 6 let, stal se přeborníkem v šachu, ale byl tak ošklivý, že se na něj nedalo dívat. Princezna, přestože byla krásná, byla tak hloupá, že si s ní nešlo ani popovídat. Výsledkem bylo, že obě děti trávily mnoho času sami v lese. Princezna sbírala muchomůrky, jako by to byly květiny, nebo mluvila ke stromům, jako by to byli lidé. Princ ležel jen tak na zádech a pozoroval ptáky. Pak, jak ubíhal čas a oba trochu povyrostli, náhodou na sebe v lese narazili. Princ užasl, když uviděl, jak je princezna krásná, ale také cítil, že je smutná a prosil jí, aby mu řekla, co ji trápí. Jsem příšerně hloupá. I žalud je chytřejší než já. Princ Chocholouš si vzpomněl na svůj druhý dar, který dostal od sudičky. Tak se jí zeptal. Kdyby dokázal zařídit, aby byla chytrá, vzala by si ho za muže? Princezna s tím okamžitě souhlasila. Princ zavřel oči, usilovně se soustředil a v tom okamžení... E rovná se MC na druhou. Chocholouš se široce usmál. Vážně to funguje. Princezně se pak protáhl obličej, protože si vzpomněla, co za to Chocholoušovi slíbila. Princ viděl, jak váhá. A taky řekl, že za rok od toho dne uspořádá honosnou svatební hostinu. Když tam přijde, bude tím nejšťastnějším mužem na světě. Pokud nepřijde, pochopí to. Princezna se vrátila domů. Zprávy o její chytrosti se rychle rozšířily. Přišlo mnoho nápadníků, ale princezna teď toužila po duchaplné konverzaci. Zjistila, že ji všichni nudí a také pořád myslela na slib, který dala princi Chocholoušovi. Jak může ošklivý princ Chocholouš čekat, že se jeho ženou stane krásná dívka jako ty? Princezna souhlasila. To bylo nemyslitelné. Uplynul rok a princezna ze svého okna sledovala, jak Chocholoušova rodina připravuje v lese svatební hostinu. Najednou se za oknem objevila víla sudička. Proč jsi tak zasmušilá? Jsi přece chytrá, jak jsi chtěla. Princezna začala zoufale plakat. Moc si přála dostát svému slibu, ale představa, že stráví svůj život s někým tak ošklivým, jako je princ Chocholouš, ji přímo děsila. Když ses narodila, dala jsem ti do vínku ještě jeden dar, ale neřekla jsem ti to. Nebyla jsem si jistá, že budeš dost chytrá na to, abys ho moudře použila. Princezna chtěla vědět, co je to za dar. Jediná osoba, která to ví, je princ Chocholouš. Princezna se okamžitě rozběhla do lesa a prosila prince, aby jí řekl, co ví. Vysvětlil jí, že jí byla dána moc udělat kohokoliv si vybere, stejně krásného, jako je ona. Princezna byla zmatená. Jestliže to Chocholouš věděl, proč jí nepožádal, aby si vybrala jeho? Chci, abys mě viděla, jaký opravdu jsem. Jeho odpověď byla tak upřímná a statečná, že se do něj princezna hned zamilovala. Od toho dne se princezna dívala na Chocholouše úplně jinak. Sice nebyl navenek ani trochu pohledný, ale ve svém nitru byl hodný, slušný, vstřícný a zábavný. A samozřejmě velmi, velmi chytrý. Pro ní byl nyní princ Chocholouš už navždy tím nejúžasnějším mužem na světě. Vyrobila Česká televize v roce 2016.